Hradečtí a ostravští malíři předvedli svá díla na historicky prvním projektu s názvem Art Walk. Výstavy obrazů se uskutečnily na několika místech východočeské metropole a my jsme s kamerou zavítali na vernisáž obrazů do galerie u Přívozu. A tento projekt se snaží o propojení výstavních subjektů ve městě, ať už jako tradičních nebo alternativních, a přináší do města nové zážitky, nové umělce. Cílem projektu je představit ostravskou výtvarnou scénu v Hradci Králové a naopak hradeckou výtvarnou scénu přiblížit ostravským příznivcům výtvarného umění. Ta spolupráce vznikla dlouhodobějším přátelstvím právě mezi hlavním organizátorem a námi v Ostravě. A jelikož tak nějak děláme něco podobného, tak jsme se rozhodli ty síly spojit a nabídnout právě Hradečákům to, aby viděli ostravskou tvorbu. A pevně věřím tomu, že se podaří právě hradeckou tvorbu dostat k nám do Ostravy, kde máme prostory i lidi na to, abychom tohle zprostředkovali a vytvořili nějaké vazby právě silnější mezi Hradcem a Ostravou. Přestože se jednalo o první ročník této akce, mladí umělci mají vizi v tomto projektu pokračovat i v dalších letech.